Jo, v pohodě. Tamhle leží. Haló, pane. Je bezvědomí, prosím tě, volej záchranku. Já začínám resuscitovat. Vektor 1, já Vektor 5, prosím tě, jsme v Čepříkových sadech. Potřeba místo rychle leží zde osoba bez vědomí. Tak přebírám 3, 2, 1. 3, 2, 1, teď. Co se stalo? Jste pořád, pane?